47D Thunderbolt, 14th Historical Air Show 2024. Twin Peaks letal po celém světě, a to jak chci vám, tak odporuje, výborně chápá. Ještě se k tomu Martinovi vrátím, ale teď mi to nedá, protože máme tady hvězdu dnešního leteckého dne. Jenom vám k tomu řeknu, že dnes znám piloty, kteří dělají akrobačku, dosahují u toho násobku minus 8, možná i víc a plus třeba 10G a při tom šíleném přetížení si ještě povídají s diváky. Takže Martine, jsi skvělej, jsi mistr světa, ale tohle je prostě šílený a za hranicí chápání. Přátelé, P-47 Thunderbolt. AFB Oklahoma. A v září téhož roku byl letoun součástí vojenské peruánské pomoci, respektive peruánského letectva, které sloužil až do roku 1969, kdy je po dlouhých a složitých jednáních dokázal letecký historik a nadšenec Ed Yours restauratérovi Davidu Tajlistovi, následně byl znovu několikrát přeprodán, aby skončil v rukách Robina Hollarda. Ten však v letounu, kterému při startu vynechal motor, havaroval a těch se ho poškodil. Po této havárii byl letoun několikrát znovu přeprodán v rusnosti restaurování. Království a provozuje ho Flight Aviation Engineer, má průměr 3,71 m. A tak musel být použit vysoký hlavní podvozek, který se zavádá. Letoun zhodl poprvé, když se začalo vytékat vždycky palivo, ale když ta kulka tu nádrž zprostředí, tak ta nádrž se okamžitě takzvané svrkne v tom místě. Tak vzhledem k robustnosti konstrukce a výkonu motoru byl Thunderbolt vhodný pro použití proti atlantského valu nebo obrněná vozidla a tanky Wehrmachtu. Pro takové úkoly byl P-47 disponován neřízeným střelem. Vteřinu, teď mluvím o letadlo Martina Šonky XC 300 SR. To letadlo snese zatížení minus 10 až plus 10G. Maximální rychlost se pohybuje kolem 410 km za hodinu. A ještě pár slov přeci jenom Martinovi nedáme to, protože on tady dneska předvedl něco neskutečného. Martin Šonka je mistr světa elitní letecké série Red Bull Air Race, mistr Evropy a více mistr světa letecké akrobatní kategorie Continental Freestyle. Člen reprezentace České republiky v letecké akrobatní Unlimited a také poslední mistr republiky celkově 16. je bývalý pilot armády České republiky. Martin má předvedl špičkovou akrobaci, kterou si komentoval, já vám řekl, abyste sami slyšeli přímo z kokpitu toho letadla.
Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.